Ahoj děti, strana označená dětěně 3 je zakončena třetím cvičením. A já si myslím, že zvládáte čtení zadání, takže i toto cvičení, které jsme ještě nikdy nedělali, zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video, vyřešte a vraťte se, řešení porovnáme. Výborně, máte hotovo. Takže zadání. Slož ze slabik slova a některá napiš. Řešení máme zde. Tak tohle by bylo moc veliké. Tak to zmenšíme. A jdeme na to. Byla na začátku tady nápověda. Slovo lodě. Jak jste ho mohli složit, toto slovo? Lo dě. Postupně jste napsali L, O, D, -e s háčkem. Další slovo. Sítě. Sí tě. Postupně. S, I, T, -e s háčkem. Další slovo, které bylo možno složit kolo. Ko-lo. Postupně jste napsali. k o, -l -o. Další slovo. Děda. Dě-da. d -e s háčkem d -a. Ještě další slovo. Kotě ko tě postupně napsáno k o t -e s háčkem. No a ještě je tady jedno řešení slovo dě -lo. d e s háčkem l o. Hele, tohle je zajímavý. Lodě a když to přehodím, dělo. Tak a vy tam máte ještě něco navíc. Jo, někdo říká, že se dá ještě složit tadyhle děsí. A ještě něco? Jo, ale to už jsou skoro nesmysly. Dobrý, hele, když umíme číst zadání, tak si můžeme troufnout i na cvičení, které jsme nikdy nedělali. Gratulace!